pane předsedo Babiši, kde jste přišel na to, že někdo chce dávat chaty a chalupy migrantů? Ano, oni chtějí všechno sdílet. Tady v Praze už se nedá vůbec existovat, protože postavili jenom stezky pro kola, takže auta už mají smůlu. Je to peklo, takže stačí se podívat, co se děje v Praze. Pane Babiši. Stačí se. Pane Babiši, kde jste přišel na to, že chtějí Piráti dávat chaty a chalupy migrantům? My sledujeme, jak se vyjadřují ty Piráti a jde z toho obrovský strach. Já se bojím. Já se Pane bojím Bartoši, o naší prosím. Zemi. Bojím se. Pane Bartoši, prosím. Jak se říká, pan Babiš musí v kampani lhát, nám stačí, když říkáme pravdu. Pan Babiš...